si jde pro klíč. Tady, máš klíč. Dá se nahoře. Ne, je tam. Jo? Mhm. A jdi mi na dálku mi klíč, prosím. Ne, pojď. Tady ten klíč. Já budu, ty budeš důvod, jo? Můžeme, pojď sem. Na dálku. A dáme si. Jo, tady je to. Mhm. On tě tam von. Tu, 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 tu.